Dámy a pánové, tady Lordské, to a vítám vás zpátky u hry Hearthstone. A když se to nezdá, tak podle Hearthstone je teďka Frost Festival, čili takový zimní festival, ale venku je pořád 30 ve stínu. Ale i tak, proč si nezahrát trošku Hearthstone? Toto video nebude o ničem specifickém, spíš to bude o tom, že jsem vám chtěl ukázat některé balíčky, co mám. Které nejsou zrovna balíčky z mety a které teďka vládnou žebříčkům k legendárce, jako k legendárnímu statusu. Jsou to balíčky, které mě baví a se kterými hraju Hearthstone v poslední době. Docela často, když teda mám chuť na Hearthstone, tak si většinou zapnu a vezmu tyhle ty balíčky, protože mě baví. A jsem rád, že jsem je vytvořil, protože opravdu ve hře je spousta karet, tak proč se zaměřovat na karty, které jsou nazvány metou a které prostě proč ne. Jedním z těchto balíčků, který bych vás chtěl představit, se jmenuje Guild of Thieves, neboli Gilda zlodějů, neboli Cech zlodějů. A je to balíček, jak už název napovídá, postavený na kradení, na zlodějství a oškubání toho oponenta, až mu nezbyde žádná karta v ruce. Hrajem je proti někomu, kdo se jmenuje Sir Noodles. OK. Tak se podíváme, co tu máme. Tohle nemusí být špatný začátek. Burgle, Undercity Huxler, Backstab. Proč ne? Zkusíme to do začátku. Mám i tam levnější karty, které by se hodily na první tah. Mám Shaku, The Collector, pokud nevíte, kdo Shaku je, tak to je Smín Streets of Gadgetsan rozšíření. Vypadá to, že máme proti sobě taky zloděje. Dobře, okej. Hail, friend. To bude zajímavé tohle, protože Priest a Rogue mají spoustu karet, které můžou krást tomu druhému. Upřímně, já mám i Priestovou verzi tohle z balíčku. Nevím, jestli mám přímo tu, co má můj protivník, Sir Noodles, ale mohlo by to být zajímavý, takže si budeme krást navzájem karty, co kradou. OK. Uvidíme, jak to dopadne. OK, tohle už jsem dlouho neviděl. Dobře, OK, tak co uděláme teďka? Rád bych vyhodil Shaku a... nebo Shaku. Dáme Shaku. Jo, hodíme Shaku. Zabijeme gnoma. Dostaneme Toad Steel, což je dobře. A asi... ne, necháme si to takhle, protože tohle můžeme zabít příští kolo. Pro jistotu, kdyby vytáhnul něco děsivějšího. Protože Shaku bych chtěl hrozně nechat jako neživu. Jo, dobře, kradni si. Myslím, že by dostal další Toad Steel ode mě. Ten je, teda dostal jeho Toad Steel zpátky. A teď proto mám teda ten balíček rád, protože opravdu může se stát cokoliv. A můžu si nakrást, co chci. Jednou se mi podařilo a na to jsem... dáme Tom Pritchard. Tahle karta není přímo zlodějská, ale je to zloděj, takže se do tohle balíčku krásně hodí. To necháme být asi... necháme to být. Budeme doufat, že jako přežije. Jednou se mi podařilo, že jsem právě s Rogue'em narazil na Priesta, který měl Cthune balíček a nakradl jsem mu tolik karet, že jsem si ze svého balíčku postavil Cthune balíček a tím Cthunem jsem ho potom zabil. Takže takový totální backfire. Tak, teď je otázka. Necháme si dát další kartu. Kazak, z toho nebudeme moc použít, protože mám duplikáty v balíčku, ale... mohl být lepší.
Bojím se, že tenhle ten asi umře, i když mohl bych ho skopírovat a potom kopírovat mnoho dalších karet, což není zas tak špatný nápad. Upřímně. Vím, že to není zrovna jako ideální play, ale o tomhle tenhle balíček není. Je to o tom nakrást co nejvíc a pokud tím umlátím i nepřítele, tak je to bod navíc. Kolik má karet? 10? Já mám 8. Hrozně se těším na nové rozšíření do Hearthstoneu, na to Knights of the Frozen Throne, protože co jsem zatím viděl, tak přidají mnoho dalších karet právě do tohohle typu balíčku do kradení. Zvláště pro priesta, který bude mít legendárku, která skopíruje nepřítelů balíček a zamíchává ho do vašeho balíčku. Na to se hrozně těším. Jsi víc karet, víc kradení. OK. Upřímně, teď bych... co teď? Kolik mám karet? Mám 9 karet. Takže... Zatočíme tímhle. Dostaneme Free from the Ember. Což je hodně dobrá karta, ale musíme se nějaký karty zbavit. Tak uděláme tohle. Uděláme tohle. Uděláme Bladed Cultist, jmenuje se tak, jo. A zabijeme tady toho, takže proč bychom ho tam měli nechávat. I když jak se tak koukám, tak on má takový zvláštní hybrid toho priesta, protože... ale já mám duplikáty. No nic. A zase tam bude Hero Power, není zase tak úžasná. Když si to vezmu, tak on má takový zvláštní hybrid. Má tam karty, které dělají, který healujou. Má tam Death Rattle karty, má tam zlodějské karty, takže on bude mít nějaký. Vypadá to na... Přemýšlím, co by to mohl být za balíček, nebo je to úplný, jako úplně náhodný nějaký balíček. Free from the Ember. Koho? Onyxiu? Onyxiu nebo Nefarion? Protože ať už si vyberu kohokoliv, já nevím, jestli jsem jim aktivuju ty Battle Cry, upřímně. Ultrasaurus... Dáme Nefariona. Jo. Škoda. Škoda. Okay. Zabijeme alchemistů. Kolik máme karet? Máme 7 karet. Dobře, tak můžeme ještě nakrást. Tohle je nejvíc karet, co jsem kdy nakrát. Okay. Discard a copy of a of the spell in your deck. Shadow Vision. Okay. Tohle. Co teda, mám nádherný dvě karty. Tyhle ty dvě, akorát že v mým balíčku prostě... Torisan. Nevím, jestli mu to pomoc pomůže. Hallucination, to mám taky v balíčku, dokonce je zlatou jednu mám. Protože proč ne? Minus 2 útoku. OK. Co teď? Chtěl bych to si zbavit karet. Ale jak to udělat? Já to udělám tak, že si vezmu jeho Taurisana. Takže já chci svýho Taurisana. Pak co? Kolik mám karet? Mám 9 karet. Můžu zahrát tohle. Můžu dostat další Burgle. Jo, proč ne? A teď to znamená, že já nemůžu útočit... já to udělal špatně. Že nemůžu útočit těma dvěma, protože si spálím karty. Let the chaos begin.
Takže i radši nebudu jima útočit, protože si spálím karty, ale tohle je opravdu nejdéle, co mi Shaku vydržel. Shaku je výborná legendárka podle mého, protože je zábavná. No, okay. I když teďka... Hlavně já teďka čekám na tu rogue kartu, která zlevňuje všechny nerogue karty, ale jak to vidím, tak se ji asi nedočkám. Nevadí. Mám na to, abych ho zabil. Protože tady mám tohle. 5. I kdybych to zkombinoval, tak na to nemám. Ale on má docela nepříjemný tyhle ty věci. Protože mají docela dost damage. I když mohl bych ho vyfouknout a pak... to zase tak nepomůže. Kolik mám karet? 10. I wonder. Let us see if this works. Okay. Nevím, proč jsem čekal, že mi to dá další kartu. Oh, Vol'jin. Jo, proč ne? Okay, proč ne? Hodíme si tohle. Zabijeme tohle. Jeden Shaku půjde, promiň Shaku. Sloužil si velmi dobře. Originální Shaku si necháme. No to byla stejně jenom kopie. Další legendárka, co jsem skopíroval. Vol'jin, upřímně nikdy jsem... Ten přišel s gnomama. Ten už je Goblins versus Gnomes, ten nevěře taky dlouho. Ale upřímně dlouho jsem jako o něj nezahledil. Ani ho nemám. Protože už vlastně nejsou ty balíčky, jako můžu ho vykraftovat, ale nechce se mi. Jsou zábavnější legendárky než on. Už jenom ta... Argent Tournament? Grand Tournament, tak ta je daleko zábavnější. No vyvolává legendárky, proč ne, že jo? Okej. Okay. Tohle může být nepříjemné, ale... Jo. Proč ne? Ups. O ne, já zapomněl. Shaku ne. Shaku a ne. Musím se být nevěděl, protože on by se mohl vrátit do ruky. Ale k ruci já jsem zabil Shaku. No nic. Máme další jiné cesty, jak si nakrást. I když on teď... Já mám tohle, co probnu. Já mám spoustu priest kartiček. O ne, mám 10. Co se mi líbilo, tak v tom novém rozšíření má být konečně i něco, o čem jsem spekuloval už dlouho. Že je Hearthstone chybí. A to je manipulování s balíčkem nepřítele. Protože... Tuším, že tam je pro Warlocka karta, která se jmenuje Gnomish Vampire. A ta by měla nějak, jestli si pamatuju, tak vezme vrchní kartu, jako Battlecry, nepřítelovu, a spálí ji. Už aby byl kazakes. Kethuna nemáme. Chtěl by se tady rozbavit, ale minimálně tohle. Musíme. A pak co? Chtěl by to... Chtěl tohle. Nelíbí se mi to. Možná to byla chyba, ale nevadí. Můj balíček se tenčí. Jeho tolik ne, ale má docela dost karet. Are you mocking me?
Co to je za jeho balíček? To by mě zajímalo. Ještě teďka vytáhne nějaký kesun karty, já se budu smát. Tohle jsem chtěl taky jeden čas. Minimálně proto, že vypadá cool. Journey Below. OK. A to bylo co? Kdybych věděl. Ech, já potřebuju tu kartu, která mi zlevňuje další kartičky. Nemyslím tuhle, ale ty... To by se mi líbilo. Ne, další karty nechci. Hlavně by mi to pálilo. Moje karty. A já potřebuju... No, aspoň máme toho Taurisana, i když ten nám asi dlouho nepřežije. Obávám se. Máme Holinovu, takže můžeme vyhýlovat když tak. Oh no. Takže Taurisane pryč, papa, Taurisane. Máme... Kolik máme? Máme 6 prístavých karet. Okay. Další hallucination. Ech, já bych... Teda... Dáme tohle. Já chtěl bych to dát. Dáme tohle. Dáme Holinovu. Dáme tohle. Není to sice Catwoman, malíček tohle, ale po ní si uvolníme ruku a je to 6-5. Tuším, že ještě zlevněna. Jo, ještě za 4. Ne, nemáme Catwoman v tomhletom. Upřímně, měl jsem jenom asi jeden balíček s Catwoman. Catwoman je silný. Teda už jsem dlouho nepotkal, ale Catwoman je silný, ale nudný. Hlavně mi to nepřipadalo fair, některé ty karty. Bude to se mi nehrál. Protože některé ty karty byly na svoji cenu až moc dobrý s tím, jak podporovali kartu nebo tam. Kde ho vzal? Jo, ten tráček. Myslím, že je to něco jako zlodějský palíček na Prista, ale ne tak dobře naskriptovaný? Může se to říct? Naskriptovaný? Si to dává smysl? Já doufám, že jo. OK, teď bych docela dost potřeboval tuto kartu. No tak, teď jsem ji nevěděl, ale come on. Není ta karta, co jsem chtěl, ale je to karta zdarma. Ech, OK. Dráček, OK. Proč ne? Už se draka, díky němu. Discover. Velen. Ale tohle je taky dobré. Otázka je, co chci. Ech, stejně nepoužiju. Tohle bude lepší. Z nějakého důvodu mi to přijde lepší. Neptejte se, proč, já sám nevím. Tohle pryč. OK. Podle mě je to... On hraje nějaký upravený dračí balíček? Nevím. Uvidíme. Jak to vlastně bylo? Věřím, že... Tuším, že Rogue bude mít v tom novém rozšíření kartu, legendárku, která skopíruje všechny nepřátelská kouzla a dává je do balíčku, tuším, že? To, co má v ruce, myslím, nebo jeho ruku, teďka vůbec nevím. Ale jsou tam hodně zvláštní mechaniky v tom novém rozšíření.
I tam třeba, že jak u druida si můžete vybrat, co karta udělá, máte vždycky dvě možnosti, tak tam bude mít třeba takhle Deathrattle, ale u něj budete vědět, co ten Deathrattle dělá, nebo co udělá. Protože je to je tajně vybrat. Což se mi líbí. To není pořád ta karta, kterou já chci. Na start. Na nic. Teď koho Silence Note? Protože chci určitě někoho Silence Note, ale koho? Musel bych z tohle, protože... Silence Note. Zabiju tohle. Pak zabiju takhle. OK, dobře, tak klidně. Ukrajeme tohle. Tohle bude ještě zajímavý, tohle ten meč. Ale začínají nám pomaličku docházet karty, kámo. Já mám rád tyhle ty zábavné balíčky, už jenom proto, že prostě nikdy nevíte, co se stane. Myslím, že mi, ne, nezničil mi nic, ale budu pálit karty. A jestli spálím tu kartu, kterou, na kterou tak dlouho čekám, tak opravdu už nevím. Je. Ale zase zachráníme Shadowfinga. Kde vzal tohle? Wildgrove. Můj Taurisan je pryč, nevadí. I see gold in your future. Let's dance. Další Vol'jin. Job's done. Já bych vyhodil tyhle, ale prostě se mi to nevyplatí. Takže... Ne. Ne. Ale chtěl by to na to zlevňování, come on, ať prostě, ať si zatancujem. Hlavně s jiným kamarádem, možná si o některé z vás pamatujete, Sir Lavedak z Trainu, kdysi Train 2, kdy jsme tam hráli multiplayer, já teda hrál multiplayer, oni se pokoušeli hrát multiplayer, nebo tam trollovali kolem, tak právě máme rádi hrozně takovýhle typ balíčků, protože proč? Protože se může stát opravdu cokoliv a podařilo se nám už několikrát zabagovat hru tak, že se zbláznila animace a buď vůbec se nepřehráli, anebo se přehráli tolikrát, že to ani, že z toho oči přecházeli občas. OK, tak si to vem, když je to moje, ale vem si to klidně. No, tenhle ten ještě do toho. Ano, mám tady Trade Prince Calyvex, protože proč je to zloděj? Teda je to, je to businessman, ale ty jako všichni businessmeni je to zloděj. OK, tebe zase slumíme tam, kde jsi byl. I když já jsem mohl ukrást tamto. No zase takový rozdíl to není. Další Vol'jin. To je nejvíc Vol'jinů, co jsem kdy zahrál. Hearthstone za jednu hru. Jo, toho tam mám taky, protože proč je to zloděj? Je to dokonce arč zloděj, ale nevím, co si vybere. Když podle mýho si vezme... Asi vím, co si vezme. Asi vím, co si vzal. Ale kolik máme karet? Máme 8 karet. Nikdy jsem netušil, že budu takhle žonglovat s tím, kolik má kdo karet. To by nemuselo být špatné. To by nemuselo být vůbec špatné. Děláme tohle. Děláme tohle. Uděláme tohle. Okay.
jsem zvědav, co tam dá, protože podle mě ho vybral lampu. Protože myslel, že se přestane prodlušu. Ech! Pak veškerý věci, co se mohly objevit tuhle hru, se objevily. A já pořád mám duplikáty v mém balíčku. Ech. Tohle je 5 damage jenom. Hrozně rád zbavil i Siri. Jako můžu sejs? Ne, nemůžu. The game begins. Co mi to dá? Vážně? Vážně? Ze všech možných karet mi to dá tohle. Perfect. A já jsem to asi projel, protože jsem hloupý. Já jsem asi fakt hloupý. Oh no. Protože jsem si neuvědomil, že on má miniony a teďka to může nafouknout o 10 plus 10. A ti mě dodělá. Oh no. Pokud si nevzal ten damage. Myslím, že ale... Já jsem to měl něco zabít z toho. Nebo aspoň použít to Holifier. Jestli nevzal ten plus 10, tak budu velice překvapený. Takže teďko může víceméně ukončit hru, pokud by měl tu kartu. Come on, že je to ona. Že jsi nebyl tak hloupý, jak jsem si myslel. Ne? No? Come on. Dej to tam. No. Opravdu? Zabít ho nemůžu. Protože je to... Dobře. Tohle to nafoukne. Jiseru. Oh, come on, kde je tam moje... Nevadí. Můžeme to ještě nějak... Prostě budeme natahovat tu hru, dokud prostě ho neumlátíme nebo nedonutíme odejít. Protože proč ne? Ne, to si tam dávat nebudu, protože chci... Podívám se, co dostanu za kartu. Třeba mi to pomůže. Okej. Tím pádem můžeme zabít bezpečně tohle. Můžu velmi zranit Iseru. Das Piri, Pirestes. Super Agent, coming through! No. Ty ale co jsi vzal? Mě to hrozně zajímalo, co jsi vzal? Ne, to pořád není ono. To oni budou úplně na dně, ty karty, co potřebuju. My jsme se třikrát i seru, fuck it. Stejně to mám nejspíš projetý, jako, protože má 5, 9, 12 damage na desce. Já mám 8. A měl štěstí, že tam měl ty healovací kartičky. Nightmare. No, je konec. It's over! Ale byl to dobrý match. Dobrý match. Stihnu to. Ne, to není, to jsem nechtěl. No nic. Dostal jsem vodu, doktor. OK. Dobře. Tak to, dámy a pánové, myslím, že byla akurátní prezentace toho, co všechno můj balíček Guild of Thieves, neboli cech zlodějů, dokáže.
nebo co může nastat, jakákoliv situace, kdybyste si ho chtěli zkusit složit, tak tady je Backstab, Bladed Cultist, Deadly Poison, Hallucination, Journey Below a blablabla. Doufám, že to na videu bude vidět. Tak, tady je. Dobrý. A to by bylo pro tohle balíček všechno. A u dalších videí se na vás těší Lord Skeleton. A prozatím, čus!